co 10 minut do té cely chodí policajti a chodí sledovat, jestli někdo neschvaluje, jestli tam někdo něco nedělá. Mně se podařilo usnout asi tak na minutu. V momentě se otevřely dveře, to jsem ani neslyšel, ale kámo, co jsem slyšel bylo, jak ten policajt natáhl tu brokovnici. Hoši, úplně nejhorší pocit, nepřál bych to nikomu, že spíte a teď slyšíte natáhnutí brokovky. Máte pocit, jako kdyby vám tu brokovku někdo dal k hlavě. Já jsem se začal nekontrolovaně třepat, jak epileptik. Ale v hlavě jsem si říkal, v klidu, jsem v pohodě, přestaň, to nešlo. Já jsem se prostě třepal, takhle prostě celý a nedokázal jsem s tím přestat. A tohle už jsou ty věci, s kterými nejsem OK a které prostě se nesmí dít, pokud nemají důkaz, 100% důkaz tomu, že jste něco udělali. Tak aby vás někdo prostě takhle strašil zbraní, tohle se prostě nemůže dít, jo? Prostě tečka, jo? Na to není žádná omluva, výmluva, nic. Radši bych byl, kdyby mi dali pěstí, než aby na mě mířili to brokovku. Asi tak, jo, vám to řeknu. V momentě, jak jsem se přestal třepat, tak jsem si už na to zvykl, protože takhle tam chodili asi co 20 minut s tou brokovnicí a co 10 minut tam chodili prostě normálně policajti.